Zdarec, tady je Zevec a vítejte u mého nového videa. Dneska bych vám chtěl ukázat replay, bitvu, kterou jsem dneska zahrál s KVSkem. Je docela podařená, akorát ten konec berte s rezervou, protože nechci už dopředu spoilovat, ale náš tým to docela zlamí, takže nechci spoilovat, ale budu tam asi docela dost tam budu rageovat na konci, tak to neberte moc vážně, protože no už jako vidíte sami. Takže pojďme na bitvu. Jsem topka, mapa Erlenberg, nemám ji moc v lásce, ale tak dá se. No a proti nám RL, KVS, M6, VK, taková normální bitva, celkem vyrovnaná. No já jsem se na začátek, samozřejmě tam jezdím vždycky, rozhodl jet k hradu, tam trošku podpořit ten útok. No a z začátku se to jevilo dobře, no. Teďka můžu trošku zrychlit, abych nezdržoval. Tady mě T50 trošku zblokovala, ale to je jedno. Tak a první oběť KV1S, po kterém sice nevystřelím, protože ho nemůžu zaměřit, ale později myslím, že po ně střílet budu. Tady mě trošku jako naštvali ty tanky naše, protože jo, máme první kill. Protože já jsem tady stál od začátku a ten Polák, ta Kupa, taky trapné jméno, ta Kupa, ten Polák prostě, on nevím proč, ale prostě mi řekl chuju, když blokoval on mě, protože já jsem tam byl první, že na tom místě, ale tak to je jedno. Takže máme první kill, to bylo M6, jo M6, což je super, že je mrtvý. No a já teďka jsem tam krásně střelil KV1, což máme druhý kill. No a vypadalo to, že tady tu levou stranu celkem zvládáme v pohodě. Tady přijeme akorát vybouchnout lux, ale tak to není důležité. Tak, máme třetí kill, KVS se tam úplně zbytečně vyjelo. Já vždycky musím, u tohohle tanku je problém v tom, že on strašně rychle doměřuje, no, takže vždycky musím počkat, až než ten kruh doměří. Tady jsem chtěl toho jak Panzera střelit, ale vidíte, že jsem nestihl dobít, takže jsem ho nezabil, ale dostaneme za chvilku, si počkejte. Tady na tom kopci už skoro nikdo nebyl, jenom to VKčko tady za tím kopcem a potom teď ten jak Panzer. No. Takže skoro je celkem normální, vyhráváme, je to dobrý. Jsem si dal zpětý kill. To kávečko jsem myslel, že po mně půjde, ale nešlo naštěstí, takže jsem měl 4 killy a pořád jsem měl všechny životy, takže krása. No a to kavečko mě bylo jasné, že, teda kavečko, co taky dám, VKčko, mi bylo jasné, že bude střílet, když přijdu, ale já jsem ho takhle krásně zapálil, jenom škoda, že to nebyl nějaký začátečník, že neměl hasičák, jinak by dohořel. No a teď mi ho ten Polák vyžral prostě, jo. Jako strašně profi hráč, stěžuje si na mě a přitom tady jenom vyžíral, no to je jedno. No, každopádně stav je trošku horší už, je to 6-7, tak máme 5. kill. Je to 6-7, teď už je to 7-7, teď už tady T25 marně utíkala, snažila se utéct. Já ji teda nezabiju, ale náš tým ho pěkně stříská. Dal jsem hloupost, že jsem zbytečně dlouho čekal, zaměřil jsem ho pozdě, no a mohl jsem mu dát krásnou bombu, no ale nepovedlo se, no. A ten už tam dohoří, myslím, ne, nedohoří. Zabije ho někdo jiný, jo. No a já jsem si říkal, nebudu kepovat, zkusím je obět ze zadu, protože bych si přece jenom chtěl dát Top Gun, který se dává za 6 kg, že? Takže jsem nutně to užil po 6 kg. No a co se nestalo? Co se nestalo? Dívejte, kdo tady je. No je tady Marder. No jo.
tak já jsem si říkal, jestli ho někdo neobjede a nevyžere mi ho, tak je můj. Takže bych mohl mít Top Gun. No a takhle krásně jsem si tím přijel, zaměřil, bum. No, tady už jsem byl relativně mrtvý, protože jsem nevěděl, že tam je ten Churchill, on nebyl ani spotnutý vůbec, takže jsem nevěděl, že tam někdo je a byl tam i Hellcat, takže celkem na nic. No, teď už se naštěstí spotl a teď přichází jediná moje smůla v téhle bitvě. Prostě úplně špatně jsem zaměřil Churchilla, mohl jsem ho zabít, mohl jsem mít prostě 7 kg, ale ne. Já jsem to zaměřil relativně dobře, ale to dělo prostě nevím, co to udělalo, letělo to úplně někam do řítí. Takže jsem ho nezabil, no, tak jsem si počkal, že nabiju ještě. Teď už ho trefím, je to pohoda, mám 7 kill. Takže on se už nesvítil a já jsem to musel vypalit tak na slepo a i to na slepo jsem ho netrefil. No a teď přichází moje chvilka. Nikdo není spotnutý, myslím si, že tam nikdo nebude. No a kdo tam vylezl? Kdo tam vylezl? Hellcat, no jasně. Sice mě zabil Churchill, ale ten Hellcat mi dal taky bombu, takže... No ale myslím, že na mě celkem vydařená bitva. Až na ty moje spoluhráče, jako tady jsme začali už kepovat. Ne, teďka, jo. Teď jsme začali kepovat, tak jsem říkal KV2, proč tam stojíš, jeď kepovat, ne? Tak jediná šance na výhru, prostě. Ne, on tam musí stát a nechat se zabít, prostě klasický Polák. Jako nic proti Polákům, jo, ale... No, však to znáte. No, teď si tam na něho ten Churchill, že jo, počkal. Ten samý to zabil mě. A já už se tady začínám teďka vztekat, protože vždycky když... No a tohle mě naštvalo nejvíc, prostě tam, jak jste mohli vidět, ta T-34, 6. tier, který my hodně potřebujeme, tak byl AFK prostě. Kdyby nebyl AFK, společně s tímhle, tak jsme to mohli vyhrát. A já jsem v tu chvíli prostě začal totálně být naštvaný. Jak jsem tam prostě psal, ať je nahlasí za to, za bot nebo za AFK, za neaktivitu. A prostě už jsem toho měl dost, jako já jediný jsem víceméně udělal něco v té bitvě a prostě oni nic a ještě jsme měli 2 neaktivní hráče, jo, tak jsem prostě napsal, aby na ně podali stížnost. No a teďka se rozjela T-34, jo, a podle jména samozřejmě můžete vidět, kdo to je, že jo, Andřejek, kdo by to tak asi mohl být, no je to Polák, že jo. No, takže Polák se rozjel k base směrem na konci bitvy, zůstal tady stát detraknutý, jo, prostě řekl jsem mu, zabij prostě to ARL, ne, věď z baráku, má 140 HP, máš ho na lánu, ne, on ho nezabije prostě. Kdyby se aspoň schoval za nějaký barák, ale on tady furt jezdil jak párek. No, ARL si ho podalo. SFL se taky teďka zbudilo ke konci bitvy. Já jsem teďka díval na tu KV1, no teď jsem to přepnul na PZ. SFL se teďka prostě vzbudilo, že jo, 2 minuty před koncem, prostě úplně paráda. No a jede, SFL jede, nebo jak mu říkám asi Phyllis jede, ještě stále jede. Ještě chvilku pojede. Ještě chvíličku pojede. A teď už to mám spečetěné, protože byl spotnutý. A tam, jak už víme, tak tady někde čekalo ARL, no a na co se asi tak stalo, no zabili ho. No a já jelikož teďka expím MT25, aby měl KV1S elitní, tak jsem prostě potřeboval to KVS, už neměl jsem moc času, tak jsem prostě řekl, kde je, a protože jsem potřeboval ten tank, tak jsem prostě řekl, kde je, nemá to smysl, on by už to stejně nevyhrál. Kdyby měl full HP, tak by to mohl i vyhrát to KVS, věřím v to, protože oni byli všichni na chatí, kromě náš Horna, který měl full HP. Tak jinak všechno a to, no, takže KV1 se 70 HP toho moc neudělá, že ano. Takže jsem řekl, kde je, ať už můžu mít KVS a další bitvu.
A už si ani nepamatuju, jestli to bude remíza, nebo ho někdo zabije. Nevím, počkáme si ještě chvilku. Tuším, že to byla remíza, anebo že ho zabil ten Hellcat. Ne, myslím, že to byla remíza. No, každopádně, já jsem si s tím KVSkem v téhle bitvě skvěle zahrál a myslel jsem si, že když budu mít těch 7 kg a že vyhrávali jsme, tak jsem si myslel, že by to prostě mohli vyhrát. Ne, prostě oni to nevyhráli. Prostě, no. Takže jo, takže děkuju za zhlédnutí, doufám, že se vám tento replay líbil a zase příště u nějakého videa. Nazdar.